Takže lidi, tohle videjko bude bez zvuku, bude tam akorát s hudbou, a to z toho důvodu, že jak se to natáčelo, tak to nějak blblo a prostě nevím, jak se to stalo, ale už to funguje, takže příští videjko by mohlo být se zvukem a mám v plánu vám říct pár informací a věcí, co mě zaujalo na dnešním Bravo Talku. Takže jo, to videjko nejspíš vydám zítra nebo pozítří. Vím, že to už je hodně po Bravo Talku, ale dřív mi to bohužel nevychází a užívejte videjko. Číslo sociálního pojištění 000 000002. Zatracený Roosevelt, příčina smrti rodičů, stáli mi v cestě.